Koncem ledna se na ostravském výstavišti konala již tradičně výstava Infotherma. Jedná se o mezinárodní výstavu s vysokou návštěvností. Také proto na Infothermě 2020 nemohli chybět hlavní hráči v oboru vytápění. Již z dálky viditelný stánek s řadou novinek a přehledem hlavních výrobků zde měl i český výrobce kotlů na spalování biomasy společnost Blaze Harmony. Jen pro dokreslení, Blaze Harmony znamená v angličtině harmonie ohně. Společnost Blaze Harmony SRO je rodinná společnost, je to ryze česká společnost, která se vyvíjí poměrně rychlým tempem. Je to společnost, která se zabývá vývojem a výrobou zdrojů tepla na biomasu v celé výkonové škále, ať už pro menší rodinné objekty, tak i pro větší celky až do výkonu 250 kW. Na veletrhu ukazujeme průřez naším portfoliem, což jsou vlastně tři základní výrobní řady. Jsou to dřevo splyňující kotle, jsou to kotle kombinované na dřevo a pelety a potom jsou to čistě automatické peletové kotle. Právě stojíme u splyňovacích kotlů, což je takové nosné portfolio a jeden z hlavních výrobků je kotel Blaze Harmony, což je, řekněme, naše vlajková loď, která je nejlépe vybavená. Obsahuje nerezovou přikládací komoru, tři patenty, což jsou mechanická detekce paliva, která nám slouží pro detekování nedostatku paliva a překlopení kotle do stáložárné odstávky, při které kotel čeká na další přiložení paliva. A zákazníkům odpadá další zátop ve studeném kotli. Vzduchování může být ovládáno buď to manuálně, nebo automaticky, pokud je kotel vybavený lambda sondou a servopohonem. Dále v kotli je integrované směšování, to znamená, že už v kotli máme zabudovanou ochranu zpátečky a zákazník nemusí řešit tuto věc externím vybavením. Kotel je dále vybaven mechanickým čištěním výměníku, takže jednoduchým pohybem páky opět zvyšujeme efektivitu výměny tepla na těch teplosměnných plochách. A dále je kotel vybaven řídící jednotkou, která se stará o celý topný systém. To znamená nejen o provoz kotle s vlastním odtahovým ventilátorem, ale i o topné okruhy, akumulační nádobu, po případě řízení termostaty, venkovním ekviterním termostatem a možnosti vzdálené správy přes internet. Na Infothermě představujeme novinku v našem portfoliu, je to opět dřevosplyňující kotel pod názvem Blaze Praktik. A opět obsahuje výhody, které jsme si popsali i u předchozích produktů. Kotel vyniká svojí velkou regulovatelností. Podařilo se nám certifikovat tento kotel a naměřit tak, aby splňoval předepsané normy, pátou emisní třídu a ekodesign s regulovatelností od 30% do 100%. Znamená to, že podle normy 303.5 tento kotel nemusí mít akumulační nádobu instalovanou v systému. Další produktová řada jsou kotle kombinované, které vychází z dřevosplňujících kotlů a jsou doplněny o hořák na pelety. Tak potom zákazník má možnost spalovat mnohem více druhů paliv. S kombinovaným kotlem zákazník získává výhodu spalovat různá druhá paliv a umožňuje mu provozovat kotel v automatickém režimu. To znamená, nabízíme po dohoření dřeva automatický přechod na pelety a pokračování ve vytápění objektu, a to třeba i bez přítomnosti zákazníka. To znamená, že v automatickém peletovém režimu ten hořák se umí sám zapálit podle nastavených parametrů a vytápět objekt. Dále představujeme řadu automatických kotlů na pelety. Jeden z unikátnějších výrobků je tady tento peletový kotel Rotary Pel Compact. A už z jeho názvu vyplývá to, že má velmi kompaktní rozměry. Unikátní na tom je, že je jeho výkon řízen odtahovým ventilátorem, což nám skýtá několik výhod. Samozřejmě tou největší předností je bezúdržbový hořák a jeho vysoká účinnost 95%. Pokud máte zájem o moderní a úsporné kotle na biomasu, oslovte společnost Blaze Harmony, jejich odborníci vám rádi poradí.